Strana 48, cvičení 5, přečteme si zadání. Dle nápovědy zjistěte, o které číslo se jedná. Nápověda. Šestkrát více je 420. Tak, ale tohle bych si rád představil jako nějaký příklad. Čili já hledám nějaké číslo, které, když šestkrát více Krát více násobím, 6. Tak je to 420. Tohle už dokážu. Tady vím, že ze zadu, když to vidělím, tak si můžu pomoci. 420 děleno 6, to je jako 42. Děleno 6, to se rovná 7. Já to napíšu zrovna 7. A je to s nulou. Takže 70 krát 6, rovná se 420. Tak, jdeme dál. Nápověda. O 90 více je 96. Takže zase hledám nějaké číslo, ale pozor, ne krát více, o více. Čili, když k němu přidám 90, tak je to 96. Takže tady mě pomůže odčítání 96 minus 90, to se rovná 6. 6 plus 90 rovná se 96, tak to je určitě dobře. C, nápověd. 7 krát více je 560, to je jako v řádek A, tak to zkuste sami. Představte si, tak s příkladem vám pomůžu. Hledáme číslo, které když 7 krát zvětšíme, dostaneme 560. A teď už si to za pomocí tohohle příkladu na dělení vypočítejte. Rovná se 80. Tak jedeme na další řádek. Nápověda 7 krát méně je 40, takže hledám číslo krát méně, to znamená, které vydělím 7 rovná se 40. Tak tady dělení pomůže násobení 4 krát 7 rovná se 28 a je to příklad s nulou 280. 280 děleno 7 rovná se 40. Jo. Nápověda o 60 méně je 60. Huh. Číslo o méně, čili odčítám 60 rovná se 60. Odčítání pomůže sčítání 60 plus 60 rovná se 120. 120 minus 60 rovná se 60. Jo. Tak a nápověda 8 krát méně rovná se 90, tak to je jako řádek D. Takže to si pomůžu vám s příkladem. Hledáme číslo krát méně, které vydělím 8 a výsledek je 90. Tady dělení pomůže, co? Násobení, ano. Tak to vynásobte a rovná se. 720. Pro jistotu. Kdyby náhodou. Tak. Nepodařila se nám žádná chybka. Ale zajímavá úloha. Tohle můžete třeba i vymyslet sami. A dát někomu nějakou takovouhle hádanku.